Jenom mezi náma, jo. Jasně, mazej. V dnešní soutěži máme sluchátka, bezdrátovou herní myš a to všechno nejspíš rozbité od Logitechu. Jsou borci. Nic, čus lidi, hele, mějte se. No, takže tak, jako no. Takže druhý díl bude trošku zábavnější, jak ten první. Už to nebude tak strojený. Jak bys držel banán? Ukaž mi, jak bys držel banán. A, no já bych ti něco, no já to nemůžu ukázat, mě by zabanoval. Já to asi nechci vidět. No, já si myslím, že ne, prostě tak, řekni mi, jak držíš banány ty, jako. No to je jedno, to jsou tvoje emotikony, teď jde o tebe. No ale... Voláme Pavlovi. Ptáme se. Nestreamuje náhodou? Nezvedá. No tak ne, no. Počkej, on vlastně nemůže streamovat, má ban, ty vole. LOL! I'm so sorry, to nebylo... Ty jsi dneska tak vtipný. Mě to nedošlo. Jejda. Čau. Jsi super. Oh, stop it! To, a teďka to vypadá jako, že to jsou nohy kačky, no. A to je 3 vteřiny potom. Noha v pěst. Jako jízda na babetě, rád si zajízdíš, ale nechceš, aby tě přitom někdo viděl. To je jako sex s tou holkou, no. Malej velice. Já budu teďka zlej táta, jo. Takže zatím mluv nahlas, protože já budu řvát. Kdyby se vám náhodou někdy stalo, že se dostanete k Bejkovi domů, tak ten řev to není nic špatného. Co? Ne, to je cukrárna. Ne, tohle je bait. Ups. Vlastně taky zvládnou, hello. Hello? Who the fuck are you? Sorry, to se nabízelo. Sorry. Hlášení. Hledáme cukr. Potřebujeme to tady trošku osladit. Je tady moc slano. Přepínám. Týpek za tebou. Oj, Pavel Igrič, až to je to tak rýdka zachodíte. Who the fuck is this guy? Tak můj. To bodla mosa, ne? Do obličeje. Who is this guy? Bratka, suk! What the hell? Takový tý komando, ty vole. A našli jsme takovýho malýho, toho černýho, to zní debilně. Temnýho, sorry. Ne černýho. Hej, to je Kerberos. Temnýho. Malej černej, prosím vás, vlastně, pojď sem, prosím tě, malej černej, jo. Malýho černýho, jo, on je teda bílej trošičku, ale... Viď? Děkuji. Pozdravuj kačku. Pozdravuje tě random týpek na Twitchi, kaší. Ej, kačka. Tak děláš si ze mě prdel. Ona mi vyleze spoza toho monitoru. Takhle. Takhle na mě čumí, spoza toho monitoru tady. Vidím jenom takový obrys tyhle toho ksichtu. Když to má, já těmhle praštím. Sátko. Tak si to je vole. No já jsem v pumpě schovaný, vole, blbečku. Metla se schoval do pumpy, vole.
Je, co to? Co se chytáš, ty mimo, vole? Já jsem čurák. Matla se schoval do pumpy, vole. Jo, ty jsi brudem. Bihot, vole. Píč. Jdeme na to. Jdeme na to. Já tady nemám čaj. Ani vody, ani šťávu. Já se jdu nalejt teda, no. Fakt, musím? To. Musím. Dalejš mi čaj, prosím. Ježišmarja. Na streamu. Ale nestrafil mě před kamaráda. Pozdě. God damn it. Ance. Nejlepší je tvoje, přijde týpek a hej kámo, ty jsi tak super stream, já tobě přeju 200 lidí. Pak máš 200 lidí a ten celý týpek. Kámo, máš tady moc lidí, už se změnil, nebaví mě to tady, jdu pryč, ty vole. Au, ty vole. Ahoj, budeš streamovat něco potom, hej? My potom s Kačkou se přesuneme do ložnice, tak v jednu ráno a zapneme to na jiný službě. Tady tam budu sám. Hele, jakože... Pojďme si něco říct, jo, čet. Pojďme si něco říct mezi náma teďka. Než to řeknete někomu jinému. Vás mám rád. Já tebe taky, Kačenko, tebe taky. Mabor, samor, preč, ty vole. Ahoj, ty jako nejsi šamblera, se snad bojíš nebo co? Já ho vezmu až naposled, až dojdem. Hele, a z Mandy, jo, hraješ to... Vole, kámo. Se tak rozohnil, až mi z toho vypadne to. A z Mandy, kurňa! No, já jsem všechno rovnou, protože to může mě tahá. Jo, takhle. Já jsem taky s manželkou, ty vole, jenom protože mi to tahá, ty vole. Aha. To byl nevýstnej joke. To trvalo, ale pak mi to došlo. Já jsem zase čekal, jestli přijde ta facka, pak jsem si uvědomil, že odpoledne. Ne, Kačka tady není, takže můžu být drzej. And ten ty kid, váš palíky, čert mi ležel z elektriky na to. Oh. Zigzag, vole, kámo. You got bamboozled. Tak jsem odšimral, ne, týpka. No, tady je. Knock. Tady je další. Knock, další. Další knock. What the hell, dog? Woo! What the fuck? Inhuman reaction. Já jsem tam vevnitř, co? Machaj, tady, za tobou. What? Nemáš štít? Beru tě, čau. Halo, ty vole. Ještě běží. Běžet tam po schodech. Co si děláš? Ale víš, že mám něco velkýho. Wow, to ti říká Kačka, to ti říká Kačka. What the fuck, jo, to ti říká moje Kačka taky? Ty vole. Kačka mi to říká, no. Jo, ty má tě zabiju, vole. Ale, palej, přišel s Kačkou. Buff! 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 Buff, buff! Buff! Tato tady střílí teďka, nemůže. Buff! A ještě musím sebrat tady... Maka! Maka! Ty taky sbíraj streamery. Hello! Já tady Hello! Ups. Určitě ne, už. Hej kámo, neházej po mně ty cihly, ty vole. Teď se, on se s cihlou zabil. Tady je tam 32 gigovej cache obtain. Ten sráč, jak mi to kazí, tady ta sračka. Sorry Intel, sorry. Ale prostě... Nechci tě.